Ten to posrat, ty jo. Hodina bývá dlouho trpělivá a potom odvíjí. Pátá, a tak to zpívá zlova mlčenlivá o tom, že pomíjí. To je sabotovaný, ty vole, normálně. Tak dámy a pánové, jak se vybírám z režie, tak CDčko bohužel začíná nebo začalo stávkovat, tak možná to zkusíme ještě jednou, ale jak mi Honza Potuček teď už dal informaci, tak zdá se, že to CDčko nefunguje, jak by mělo. To znamená, že možná to zkusíme ještě jednou, takže vás poprosím asi se vrátit na té původní pozice a uvidíme, jestli si dá muzika říct. Jinak bychom to museli zaspívat i samé zaspomínat si na mladá léta, na muzikál Rebelové.